Dobrý den, já vás vítám na zahradě ve městě. Dnes je 28. srpna 2023 a já jsem si našel chvilku, abych proběhl rajčata a jak už mě sami ty rostliny napovídají, musel jsem je od spodu částečně odlistit. Některé více, některé méně. Ty rostliny vám v podstatě napoví. Když už jsem dřív mluvil o pěstování rajčat, tak víte, že já nejsem zastáncem toho holení těch stonků a zanechávání těch plodů, ale naopak ponechávám tu listovou plochu co největší. Je to vidět třeba tady. Aby opravdu ty rajčata měly dostatek prostoru pro fotosyntézu a ony ty listy dodávají těm rajčatům chuť. Ty listy jsou potřebný pro ten růst a i částečně pro to zrání těch rajčat. Já to je obejdu z druhé strany a ještě si něco řekneme. Takže já je většinou odlistuju pouze po aktuální vian nedozrálých plodů. Jo? Čili tady ty listy mám odstraněný, tady vidíte, že jsem zapomněl vian, takže ten ještě odzvaknu. Ale v podstatě první od spodu mám vian ještě se zbytkem plodů a hned následuje list. Jo? Já to prostě víc neodlistuju. Tady v tomhle případě jsem to musel odlistit trošku víc. Důvod vám ukážu. Nejedná se o žádné houbové onemocnění, ale ty listy vám prostě napoví, že už nejsou fotosynteticky aktivní a nejsou potřeba. Takže oni prostě odejdou, jo? Oni uschnou. Normálně zežloutnou a uschnou. Takže ty listy, které vám od spodu žloutnou, případně zasychají, tak je odstraníte. Je to stejný tady. Jo? Mrkneme se, kde je vian. Tady už je jeden poslední plůdek, nic. První vian plodu je až tady nahoře. Takže já vemu nůžky a jenom v krátkosti vám to ukážu. Zase to budu dělat jednou rukou, takže omluvte tu kvalitu. Ale v podstatě odstraním jenom to, co už ta rostlina nepotřebuje pro tu fotosyntézu. Tady je ten prázdný vian. Tak. A dostal jsem se k tomu, že tady mám vian z plody a hned nad tím máme list. A výš to prostě holit nebudu. Já chci, aby ty listy na té rostlině byly co nejdéle a plnili tam tu svoji funkci, aby měla čím dýchat a aby v těch plodech bylo co nejvíc cukru a byly chuťově opravdu dobrý. Jo, tady si nevšímejte, tady mám salát na semínka, co jsem samozřejmě nestihl pozbírat, takže si myslím, že tady všude porostou na podzim saláty. Tak, ještě si najdem další. Dneska to bude opravdu jenom velmi krátce, protože tady rychle ohudlám a zase už musím letět. Takže zase půjdu od spodu, to, co už nepotřebujeme. Jo, tady je vian s plodama, tohle už ale bohužel nedozraje. Ten jeden plod a budu odstraňovat jenom to, co ta rostlina mě sama ukazuje, že už nepotřebuje. Jo, ty listy jsou prostě suchý, nebo začínají zasychat. Jo, není to prosím vás plíseň, prostě ty listy už splnily svoji funkci a nejsou potřeba. Tak, tady mám nějaký vian. Tak to tady nechám, on to teda není úplně vian, no je to pokračování vianu. Tak to tady nechám a nad ním už tady zůstává list, ten tam samozřejmě nechám, není důvod to odstraňovat. Je pravda, že tady už mám třeba nad tím plody odsbíraný, takže ten vian můžu odstranit. Ale ty listy kvůli tomuhle vianu tady prostě nechám. Nebudu je odstraňovat, není k tomu žádný důvod. Udělám to tady ještě vedle. Doufám, že to neorvu i s plodama. Doufám, že to bude vidět. Tak.
Máme věn plodu, hned nad ním nechávám list, nechávám to být. Tak, odsvakáme to tady. Tenhle list se mně nelíbí, nicméně tady jsou ještě věny s plodama, nad nima už nechávám listy. Jo? Takže je toho čím dál víc. Já neznám ten důvod, tu motivaci těch lidí, proč ty listy odstraňují takovým brutálním způsobem. Opravdu té rostlině to ničím nepomůže, pokud nejsou nakažený nějakou houbovou chorobou, nějakou plísní a podobně, tak není žádný důvod ty listy odstraňovat. Jo, ta rostlina opravdu vám sama řekne, tenhle list nepotřebuju, tak ho dej klidně pryč. Ale tenhle list potřebuju, protože je ještě pěkný, živej a zelený. Ještě to zkusíme tady omrknout. Vím, že to dělá strašná spousta lidí. Já samozřejmě já svým způsobem proti tomu nic nemám. Jestliže někdo chce ty rajčata oholit, tak ať si je oholí. Já to dělat nebudu a nechci. Tak, věn plodu mám tady, čili odstraním pod a ukážem si, máme tady věn plodu a hnedka u něho máme list a níž to prostě odstraňovat nebudu. Ty rajčata vám zrají s listy nebo bez listů úplně stejně rychle. Není pravda, že když na ně napřímo svítí sluníčko, že ty rajčata uzrají rychleji. Jestli to někdo tvrdí, že jemu to tak zraje, tak fajn, tak ať teda jemu tak zraje. Ale nikde v žádné odborné literatuře u žádných pěstitelů, velkopěstitelů rajčat, to holení těch stounků prostě neuvidíte. Kde mají plody, tam mají i listy. Takže pokud nemusíte, tak nebuďte, prosím, fanatičtí. Jo, tady taky dívejte, listy zežloutly, tak to odstřihnu. Jo. Ten list už mě sám o sobě naznačuje, že není funkční, tady jedno rajče. Ten list sám už vám naznačí, že není funkční, že už tu funkci dýchací prostě neplní a že ho máte dát pryč. Tady to jedno rajče už tady neřeším, takže si to odstraním až pocať. Jo, já už to mám v podstatě obraný. Jo, rajče tam mám v podstatě akorát nahoře. Tady mě zůstalo jedno, tady jedno. Takže teoreticky tyhle listy tady mít nemusím. Tenhle už mě naznačuje, že tam nechce být. Tak tenhle už myknu taky. Dobře. Tak jsem odstranil o 2 listy víc. Ale nebudu z toho dělat takový ten oholený stonek, na kterým vidíte jenom ty plody. A nic jiného. Nemá to opravdu vůbec žádný smysl. Vy tomu rajčeti ničím nepomůžete. Naopak mu seberete plíce a ono bude o to hůř vegetovat, bude o to víc náchylné nějakým houbovým onemocněním a podobně. Čím víc to rajče oslabíte a vystresujete, tím samozřejmě horší bude jakost a kvalita těch plodů, tím horší bude zdravotní stav nebo náchylnost na ty houbové onemocnění. Pokud se vám zdá, že tady těch plodů je málo, zejména těch zralých, tak je to samozřejmě proto, že jsme včera otrhali. Přijeli jsme s manželkou, otrhali jsme zralé plody. Dneska bychom mohli v podstatě trhat znovu, ale protože to nemáme u domu, ale musel jsem na tu zahrádku dojet. Tak to není takový, jako vy, kteří máte zahrádky u svých domů a tu péči můžete v podstatě věnovat každodenní nepřetržitou. Já dneska asi ty zralejší plody sním, protože jsem nestihl oběd, ale
trhat budeme zase za 2, za 3 dny. A ať zase je prostor pro další zrání. Takže tohle, ano, je oholený, ale je to poprvní vian. Tady máme plody, necháno a nad tím už všude nechávám listy. Já už teďka si moc nelámu hlavu ani s těma zálistkama, protože tady jsou ještě květy, to tam nechám. To klasický rajče, velkoplodý, vám v podstatě od nasazení květu bude trvat 2 měsíce, než ten plod bude zralý, což máme konec srpna, září, říjen. Na konci října byste z toho mohli mít teprve zralý rajče a to ještě nevíte, jaký budou podmínky. Ale tady u těch odrůd, těch sherry rajčat nebo koktejlových, je ten proces samozřejmě mnohem rychlejší. Tady budou rajčata zralí třeba za měsíc nebo za 5 týdnů, čili já to tady nechávám, já je nezaštipuju. Kdo má klasický velkoplodý rajčata, opravdu má smysl ty vrcholy zaštípnout, jo, ulomíte prostě vrchol toho rajčete, tím ukončíte ten jeho růst a všechna ta energie se vám vrhne na zrání těch plodů, který na tom rajčeti jsou nasazený. Teď, když se podíváte, je to v takovém stavu, já je musím samozřejmě pouvazovat. Jo? Podívejte se, jak se mi tady kroutí, tamhle mě to taky visí. Jo, tady mě visí. Já jsem prostě neměl čas. Já opravdu teď věnuju veškerý čas staršímu synovi, se kterým objíždíme každý víkend závody. A on se nám tam rochní někde v řece nebo v nějakém jezeře nebo v nějaké přehradě. A já fakt na tu zahradu teď vůbec nemám čas, takže já sem vždycky přijedu, otrhám úrodu, zaliju, odjíždím. Proto je to i v tom stavu, v jakým to je. Vidíte, že tady neposekaná tráva, všude plno plevele. Fakt jsem neměl čas se tomu věnovat. Mě to samotného mrzí, ale na druhou stranu prostě děti jsou na prvním místě, takže to je úplně jasná volba jak strávit ten volný čas. Teď ještě máme 2 víkendy, kdy prostě nebudu moct fungovat. Pak už konečně skončí sezóna. Doufám, že to ukončíme nějakým úspěchem, dalším z mnoha a nejlépe tím celkovým. A pak už se té zahradě zase budu věnovat, budu mít víc času na natáčení, budu už zase připravovat na další sezónu. Budu si tady nějakým způsobem dělat nějaké drobné úpravy, takže budu vám natáčet zase víc videí. Teď toho času opravdu moc není. Ještě bych tady řekl k té bazalce, tak já jsem si ji tady zasadil, kdo viděl video, tak ví, koupil jsem prostě v Lidlu nebo v Kauflandu, už nevím, takový ty hranatý krabičky, jo, ty čtveratý, 3 s tou bazalkou, rozmočil jsem to pořádně vodou, roztrhal jsem to na malé kousky, vysadil jsem to mezi ty rajčata, dělám to tak každoročně. Vyhovuje mě to v rámci vaření. Měl jsem tam nějaký komentář, že venku bazalka neporoste, že prostě je potřeba jí mít někde vevnitř v nějakých podmínkách, nevím jakých, nebo pod nějakým krytem, tak není to samozřejmě pravda, ta bazalka normálně roste a bude tady růst ještě minimálně 2 až 3 měsíce, takže já ji teďka zhruba v polovině ustřihnu, sklidím a to stejný tady a ona mě vyroste znovu takováhle hmota, možná větší. A kdybych býval se jí věnoval víc, měl to ten čas teďka přes prázdniny, tak jsem ji mohl zaštipovat a bylo by z toho takový stromky, bylo by to mnohem hustší. Neměl jsem čas, takže je taková vytáhlá, já to teďka zakrátím na půlku, na druhé straně taky a zase ještě budu mít minimálně 1 nebo 2 sklizně do té zimy, než přijdou mrazy a bude po té bazalce. Co se týče toho společného pěstování bazalka rajče, mě to maximálně vyhovuje. Jak bych to řekl, někde jsem četl, nejenom v jednom článku, že ona působí preventivně, jako kdyby dezinfekčně proti plísni. Nedám za to ruku do ohně, ale vyplním tím tady ten prostor. Jo. Nemám tady prostě chodníček, mám tady bazalku, když jsem potřebuji vejít, tak chodím tady takhle po těch bokách a bazalku mám takhle mezi nohama. A vždycky, když kolem toho projdu a otřu se, tak to tak nádherně voní, že je mě úplně příjemný mezi těmi rajčatama chodit. Dál jsem četl, zase je to teorie, nemůžu to potvrdit, přestože už to dělám takhle několikátý rok, že ta bazalka ovlivňuje chuť těch rajčat.
Já nevím, já vzhledem k tomu, že každý rok pěstuju skoro každý rok pěstuju v podstatě jiný rajčata, tak to nedokážu úplně posoudit. Mohl bych zkusit jeden rok rajčata bez bazalky a druhý s bazalkou na druhou stranu. Měl bych tady prázdné místo, navíc nám ta bazalka chutná, takže já si chci zase vypěstovat další, měl bych jí málo, takže určitě to takhle dělat nebudu. Ještě bych se vrátil k takovému, nechci říct, že zhrnutí, ale můžeme se zase podívat u těch rajčat na rozdíl v tom růstu a plodnosti u rajčat hnojených pouze hnojíkem, což jsou tady tyhle dvě řady. Jo, mně teda připadají úplně stejný jako ty, který jsem hnojil tou jíchou. Jo, já jsem letos nepoužíval slepičince a je to teda hlavně z toho důvodu, že jsem je neměl. Takže nestihl jsem si je sehnat. A teď na podzim už to samozřejmě nedává smysl. Takže mně připadají ty rajčata úplně stejný. Možná, nebudu to tvrdit, jo. Možná jsou tady ty, které byly hnojený jíchou, trošičku bohatší, malinko silnější, ale to prostě nedokážu říct 100%. Možná ty rostliny, které byly hnojený jíchou, jsou malinko silnější, ale ten hnojík naprosto dostačující. Co je další věc, kterou já na tom hnojíku oceňuju, tak v podstatě nemám téměř žádný problémy s žádnýma škůdcema. Choroby se mě nevyhýbají, to budu natáčet ještě nějaký videa. To si ukážeme jindy. Netýká se to rajčat, ale co se týče škůdců, tak v podstatě já tady letos jsem ani jednou nestříkal proti nějakému savému žeravému, ale ani jednou. Jo, prostě ano, samozřejmě stane se, mám tady někde okousaný list, jo, tady mám na bazalce asi nějaký bělásek nebo něco, jo, ale prostě neřeším mšice, neřeším molice, neřeším svilušky, neřeším žádný třásněnky a podobné věci. Měl jsem tady pár dřepčíků, ale jinak v podstatě já jsem neřešil žádný škůdce, takže já si samozřejmě na podzim teďka objednám hnojík znovu. Mám i v plánu udělat na jejich farmě nějakou návštěvu. Doufám, že to zvládnu právě v průběhu teď následujícího víkendu. Musím se ještě s paní Tiburcovou domluvit, jestli na mě budou mít čas, třeba hodinu, že bych tam i něco natočil pro vás. Taky si myslím, že to bude zajímavý. Zrovna bych si u nich nakoupil a to nemusím objednávat někde a vyzvedávat potom v zásilkovně, byť i to objednání a to dodání v rámci té zásilkovny je strašně pohodlný. Já teda musím říct, že zásilkovna za mě je dopravní jednička. Já jsem s tím strašně spokojený. Ta síť je strašně široká a já jsem schopný si to opravdu vyzvednout kdykoliv v té dané provozovně, kterou mám nejblíž. Takže já za zásilkovnou jsem maximálně spokojený a hnojík se přes zásilkovnu objednat dá, takže mě to maximálně vyhovuje. Nicméně, když už bych jel, pojedeme teďka vlastně do Račic na mistrovství republiky v dálkovém plavání, což je v Ústeckém kraji. Oni mají sídlo asi, nevím, 50-60 km od těch Račic, od té Labe arény, takže chtěl bych to spojit a vyrazit se za nima podívat, pozdravit je, poděkovat za musím říct, velice úspěšnou sezónu díky hnojíku a rád bych tam i něco natočil a zrovna při té příležitosti si nakoupil asi toho bude rozhodně víc než 20 litrů, který jsem měl letos, nebo 22, nebo kolik jsem si objednával, určitě si objednám dvakrát tolik, protože prostě nic jsem tím nepřehnojil a opravdu já jsem v tom viděl v podstatě samý pozitiva. Teď jsem se díval, že tam mají nějakou novinku, kromě teda hnojíku a sleček začali dělat nějaký vápníkový hnojivo, jestli se nemýlím, tak na bázi křídy. Nemám o tom zatím žádné informace, zjistím je, pokud se tam dostanu, tak to i vyzkouším, že bych třeba příští rok jednu půlku aplikoval třeba sem a druhou do té druhé půlky, do toho druhého záhonu to tam nedával. Uvidíme, určitě to budu chtít taky vyzkoušet. S hnilobou suchou tady bojuju letos bohužel poměrně výrazně. Jo. Je to samozřejmě i díky tím, že nepoužívám ty slepičince, protože ta jícha toho vápníku nemá dostatek, kdežto slepičince obrovské množství.
takže já ho určitě budu se snažit nějakým způsobem do těch záhonů doplnit. A buď to udělám dusíkatým vápnem, jako jsem to dělal v loňském roce, a nebo použiju třeba to jejich vápníkový hnojivo. Uvidíme, ještě jsem se nerozhodl. Tak, teď k rajčatům. Odrůdy už jsme si procházeli, dál už se tím zabývat nebudu. Určitě se ještě u videa o rajčatech uvidíme, protože budu chtít zjistit nebo ukázat vám, jak si třeba prodloužit trošku tu sezónu, co můžete u těch rajčat udělat, aby opravdu v rámci nějaké prevence, aby vám byli schopni plodit co nejdéle, abyste se vyhnuli té plísni bramborové a podobně, plísni šedé. Takže budu tady dělat nějaké preventivní ošetření, mám na to nakoupené nějaké nové věci, ty vám budu chtít potom taky představit v případě, že budou dobře fungovat. Jo? Nebudu vám to natáčet a nahrávat v době, kdy to sám testuju. Jo? Opravdu já to natočím a pokud ten výsledek bude z mýho pohledu uspokojivý, dobrý, bude to kvalitní, tak pak bych vám to zveřejnil a ukázal. Takže budu se těšit zase někdy příště u rajčat. Pokud máte nějaké dotazy tady k tomu odlisťování, napište klidně do komentářů, nebo se přidejte, nebo případně pokud už jste se přidali, tak dejte nějaký příspěvek do skupiny na Facebooku Zahrada ve městě. Snažím se odpovídat, jak to jenom jde, toho času opravdu není mnoho, takže snažím se odpovědět úplně každému. Pokud se tam někdo ptá na nějakou věc, kterou nevím, tak prostě se snažím zjistit ty informace, a nebo mu napíšu, že nevím a snažím se ho odkázat někam, kde mu poradí opravdu nejlíp, jak to jenom lze. A to všechno k rajčatům. Co musím říct, ještě se u toho zastavím, tak mám tady ty kulatý sherry rajčátka, tak to je pro mě takový zklamání. Chuťově dobrý. Bude to asi něco ve smyslu, jak je odrůda Sungold. Chuťově jsou dobrý. Musím říct, že oni nejsou to přeslazený žlutý rajčata, tak jak jste zvyklí třeba u těch žlutých hrušek, u odrůdy Perun. Oni i přesto, že už jsou opravdu zralí, tak ta chuť je taková nakyslá. Jo, takže mají vyrovnanou tu sladkost a tu kyselost, to já si na nich opravdu musím říct, že jako to je to pozitivní. Co je ale negativní, tak prostě oni strašně praskají. Mají strašně tenkou slupku a strašně praskají, takže pokud vám do nich zaprší, tak vám toho strašně moc popraská. Nicméně, vidíte, že já se s tím vůbec tady nepářu. Tím, že to má tak malinký plody, tak opravdu to stíhá ta rostlina. Takže tady jsem měl vian plodů. Jo, roste odsud, tady je vian plodů. A za tím vianem plodů ta rostlina pokračovala dál a nasadila další vian plodů, který už vidíte, že začíná trošku chytat barvu. A pokračovala dál a nasadila další vian plodů. A takhle pořád pokračuje a má už další vian plodů a tady už se tvoří další květy. Normálně to takhle bude viset, tím, že ty plody jsou lehký, skoro nic neváží, tak to tu rostlinu nepoláme a úplně krásně si to tady nahoře můžu zaštípnout a žít v podstatě z toho, co mě tady na těch vlkách a na těch prodloužených vianech vyroste. Ne všechny rajčata tohle dělají a hlavně pokud máte rajčata buď velkoplodí, jako jsou tady ty blumka třeba, tohle samozřejmě nejsou žádný velký plody, myslím tím jako normální velikost, klasickou, tak na takových rajčatech vám to v žádném případě nedoporučuju, protože když si představíte, že na tom jednom vianu budete mít tady třeba 5 plodů, 5 plodů, 5 plodů, 5 plodů, no tak těch 20 plodů vám to samozřejmě utrhne. Jo. Ono vám to utrhne už těch 10, takže, nebo 15, takže u těch klasických rajčat v žádném případě. Ale tady u těch třešňových velikostí to opravdu klidně nechte. Jo, a když se podíváte, tak ono to takhle bude viset dolů a krásně to uzraje. Jo, tady to mám taky, tady jsem to zaštípl, ale už je to, já nevím kolikátej, 1, 2, tamhle 3. Takže tohle už je vlastně třetí plodenství. Jo. Takže u těch malých není problém.
u těch větších plodů bych tyhle experimenty asi nedělal. Vím, že jsem to zkoušel právě na tom perunu, který tímhle tím způsobem právě dost často pokračuje v růstu za těma plodama nebo za tím květenstvím. Tam se mi to neosvědčilo, protože ty žluté hrušky jsou trošku větší a opravdu se mě to dost lámalo. Ještě můžeme ukázat, že aby teda to bylo opravdu už úplně, tak doufám, že to tady neutrhnu teďka, ale ono se to dokonce větví ještě. No tak to se mně asi nepodaří vymotat. Jo, tak podaří. Jo, tady vlastně byl první vian plodů, který pokračoval. A vždycky u toho listu vyroste vlk. A z toho vlku vám ještě vlastně vyroste další květenství s plodama. A to zase pokračuje dál. A zase pokračuje dál. Takže pokud to budete mít dobře uvázaný, tak opravdu vám takhle budou viset všude hromady těch plodů. Jo. Tady taky. Jo. Tady taky. Když se podíváte, tady máme otrhaný plody už. No, tady už jsou vidět prázdný střapce a nechám to normálně pokračovat, jo, na další. Ale opravdu fakt tyhle experimenty, to stejný tady. Fakt to nedělejte s těma většíma rajčatama, ono se vám to celý rozláme, ta rostlina. Bude po ní. Když to řeknu na konzumaci tady na zahradě, jsou tyhle rajčata perfektní. Utrhnout a sníst. Ale skladovatelnost není v podstatě vůbec žádná. Jo, oni jdou poměrně do hodně tmavožlutá. Tohle ještě není úplně 100%, ještě mívám i tmavší, že víc dozrají. A opravdu i přesto, že je takový hodně zralý, tak pořád má takový drobný základ té kyselosti, což mi přijde jako fajn. Má příjemnou rajčatovou chuť, ale říkám, ta skladovatelnost je o ničem. Kdybych to měl u domu, tak je to perfektní, protože půjdete a opravdu si to takhle od spodu nahoru ozobete a super. Ale tady na zahradě, kam já přijedu 2krát za týden otrhat úrodu, to prostě není dobrá volba. Vyzkoušel jsem, příští rok určitě mít nebudeme. Tak, toť k rajčatům. Co se týče, ještě se zmíním o zálivce a hnojení. Máme prosím vás konec sezóny, takže už to nepotřebuje žádný dusík. Vy už nepotřebujete, aby ty rajčata rostly. Čili žádný slepičince a jíchy a podobné věci už jim nedávejte. Pokud opravdu jim chcete ještě doplnit nějaké živiny, tak teď je ideální na doplnění nějaký podzimní hnojivo, kde jim doplníte draslík, kde jim doplníte fosfor. Jo? Ten draslík vám pomůže k vyzrání těch plodů, budou vám rychleji zrát a líp vám budou zrát, ale žádný dusík už nepotřebují. Jo? Vy už nepotřebujete, aby vám to zase rostlo tady další metr nahoru. K čemu? Teď už vám to stejně nedozraje. Takže opravdu, pokud chcete ještě doplnit nějakou výživu, tak si najděte nějaký hnojivo, který má méně dusíku, jo? Bude opravdu spíš podzimní, nejlépe vodou rozpustné, nalejte to tam, budou vám krásně zrát ty rajčata a budou spokojení. Toť vše k rajčatům, mějte se krásně. Pro dnešek to bude všechno, nic dalšího tady asi už snad vymýšlet nebudu, já to ještě rychle dostříhám, něco málo tady s ním a zase musím letět, protože už mě zase čekají další povinnosti. Mějte se krásně, užijte si konec léta, za příští týden už jdou děcka do školy, takže už zase budeme mít po prázdninách. Užijte si konec té sezóny, ještě doufejme, že bude teplo, že měsíc, dva ještě budeme si moct užívat těch zahrádek a sbírat si a užívat si ty plody té naší práce. A zase se budu příště těšit u nějakého dalšího videa. Nashledanou.